Zdravím tady Trot, vítám vás u 80. dílu naší kampaně za záchranu lidstva. Hrajeme Phoenix Point, aktuálně bráníme raketové silo od Synedrionu, což se nám trošku komplikuje, protože borci tady jsou docela nepříjemní. No a já potřebuji zjistit, když půjdu sem, nevidím vůbec nikoho, ok, takže musíme jít až úplně nahoru? Bychom jako mohli něco jako střílet. Ten náš sniper nevypadá úplně použitelně aktuálně, protože... No, nezáleží, kde se ten chlap taky pohne, že? On je... Tenhle barák je vysoký, to je masakr. Jo. Tady můžeme jít po schodech. Mačkat, ale tady tam tohle možná bychom mohli jako nějak pořešit. Tohle bychom mohli možná nejdřív nějak pořešit, ne? Tak. Tady vyleze ten. Jdeme dolů. Tak, tenhle je omračený a hoří. Takže teď jenom potřebujeme zdrhnout, aby nás nedostal ten druhej. Jo. Jenom potřebujeme zdrhnout, aby nás nedostal ten druhej. Při tenhle stém uhoří ale za dva kola. No, tady jsem si úplně krásně, musím říct, úplně na to úplně miluju. Tak tady jsem si úplně krásně sundal, že jo. Tady jsem si úplně krásně sundal všecko i to ostatní, sakra. Jakože... Tak, dobrý. Ty máš nohu dole. Máš trošku panikaření, ale to nám vůbec nepomůže. To bombardování je brutál. Dámy a pánové, oficiálně to bombardování je naprostý hnus. Každopádně já potřebuju... No, buď mi umře, nebo mi neumře. Tak jako co s tím? Musíme hrát ten sniper. Tak. Sniper může jít sem zatím. Máme. Tak, noha dole, výborně. Tak, tady máme dalšího heavyho, který... Jenom jestli ho uvidím. OK, tak použijeme trošku sprintu. Tady ho uvidím, dobře. Takže pojď sem. Máme tebe. Tebe, ale ty se ještě hoříš a nemáš ruku, takže... Ty podle mě zdrháš, což je super. Já tě potom dorazím někdy. No, teď ne, že jo, samozřejmě. Tak ukáž hlavičku. Jsem chtěl hlavu! Sakra. Dobré, druhá noha, to skoro zlikvidujeme. Tak, a co tady s tebou, hele? No. Je potom ještě tenhle ten problém je jako jeden docela velký. Ale teď se tady nebudu ochomitat, protože je tu Umbra. Když teoreticky bych měl, no možná, počkat moment.
Já tam potřebuji dostat věžku možná. Tak. Uvidíme, co ta Umbra vymyslí. Dobré. Já potřebuju tady dostat nějakou dobrou tu. Buď tady potřebuji potom dostat toho snipera. Nebo něco, ale to bombardování nemůžu moc dlouho vydržet. To jako, fuh. To jako není úplně ideální. Dobré, teď se tady objeví tenhle chlap. Teď to záleží, co udělá. Kam to házíš? Dobrý. Dobrý. On se nezapálil? Okay. Dobrý, ale to bychom možná mohli tím sniperem sendat, ne? On tady zdrhá, on tady za 20 kol vykrvací. Noha v háji. Ale, tady ještě hadice. Sakrášť, a ono mi ještě ruku sebere. To není dobrý, to vůbec není dobrý. Což samozřejmě znamená, že nemůžu používat vůbec nic, že? Kruci. Tak, tohle to stojí 3 body a je mi to k ničemu. Takže tohle jsme zmlátili brokovnicí. No. Výborně, jako výborně. Tady všichni umíraj. Hoď tam granát. Jo, takže teď máš krvácení plus tohle a jdeme pryč. Zkusíme se jako co dostat, jenže tady zase ta hadice, no, tady jako... Příští kolo já se dokážu vylečit, jestli to přežiju. Že jo? Což není úplně jisté. Ale ty bys mohl umřít příští kolo. Jo, tenhle umře 100%, super. To znamená... Ty nemáš přebíjení zdarma, taky dobrý. Tak, teď tě potřebujeme dostat sem. Tak, ty máš 20 bodů vůle a asi jako, ty začneš panikařit za chvilku, ale já se teď potřebuji dostat pryč. Kolik máme bodů vůle? Dost, takže musíme zdrhnout. Tak, výborně, ty máš... Ty máš bodu vůle dost, takže pojď sem. Vyleč, prosím tě tohle, protože ona jako chcípne. A on je ještě docela použitelný. Tref to. Nice. Takže máš 50 plus 10, 60 damage dostáváš. 60 damage a nemáš úplně to. No a teďko tady. Tady ty Umbra jsou mrtví. Ty jsi trošku to, ale já tě potřebuju. Targeting. Enemy hit.
Má 100 a bohužel se... Ale tak jako umře příští kolo, super. Teď to jenom potřebuje... Ty umřeš. Ty nespanikaříš ještě? Ale na tom budeme pracovat, teď záleží co, kde a jak trefí, že? OK. Panikaří? Yes. Tak, ty seš minus prostě. Což je super. Záleží po kom střílí. OK. Trošku za nevybavení Destiny, to je trošku problém. Ale ne až tak moc. Ty se prosím tě vyleč. Tak. Parada, nekrvácíš. Dobrý. Tak, příští kolo seš ready. Tak, teď tady toho potřebuji dostat snajpera. Někam sem. Že tady někde musí být ten chlapík, on tady nic nerozbil. Jo, a to znamená i ty. Tady máme ještě tebe, takže ty se pošleš. Budeš panikařit? Nebudeš, ale když tady pošlu tebe, tak budeš. Pojď. Ne, dobrý, už jsem si říkal, že tě netrefím. Tak. Takže ty budeš teďko panikařit. Protože máš body vůle jenom 3. Tak. Tady je. Tak. No a tebe tady musíme dostat taky nějak rozumně, protože prostě musíme. Tak. Vy dva zkusíte si poradit tady, ještě tam máte snajpera. Ten bude panikařit, takže to mě jako netrapí. Tady jste vy dva. Takže ty jdeš zpátky. Tak, super. Tak, ta umřela, ty panikaříš. Ty neděláš nic, výborně. Takže sniper musí tady, nemá body, ale to nevadí. Tam potom budeme moct dát... Ty pojď sem. A jdeme dělat... Bu. Potřebujeme jenom trefovat, aby zdával jet. Jo, prostě. Prostě jet. Výborně. Tak. Tady nemůžu dávat přes. Bych strašně rád, aby na mě naběhnul a prostě mě zkosil, že? Takže tak.
Tak, nabít. Tak, výborně, 40 krvácení. Vírus 7, takže ty jsi furt mrtvej. Tref to. Výborně. Když mu tu nohu zmlátíš, bude další krvácení. A nebo to uděláme heavy prostě tím, no. Uděláme to heavy. Heavy kulometem, to taky nebude úplně špatná marná věc. Tak. Okay. Teď záleží, to tady tenhle chlap vymyslí. On je docela dost otravený, 15 bodů vůle. Oh. OK, dobré. Číslo 5 žije. Pohoda. Pohoda. Presk. Tak máš 340. No, takže ty umřeš. Určitě. A ty... Okay. Nebudeš se přibližovat. Zmlatíš mu tady tu nohu. Tak a ty umíráš taky, takže umřeš. Umřeš. What's our plan? Tak. Umřel. Ten druhý umřel taky. Fuj. Tohle byla hnusná mise. Ale jakože všichni vám přišli naštěstí. Ale ty vesty na odolnost proti výbuchům, to byl dobrý kup. Ne, že ne. To bylo jako hodně dobré. Takže teď jenom tohle vyřešit. Hadice tam udělal trošku jako bordel, no. Úplně nebylo košer. Protože paní hadice na nás naběhla docela brutálně. Wow, we did it. We actually did it. Technologie, materiál, jídlo, všechna data. Tak. Hacknutí schránky, to je to tok. Zastavte útok. Dokončete výzkum, analýza, projekt Nemesis, Byzantium, tady už běží borci. To znamená... Tadle parta rozbitá, tak se dá do... někde tady asi. Když ne, ona musí zpátky do Jižní Ameriky, protože v Jižní Americe teďko nikdo není. Tady máme nemocnici, máme, jo, takže vy se dáte zpátky do Jižního Ameru. Ty jdeš tady těžit. A ty běžíš zpátky, jasně, protože jdeš na tu velkou misi, tam se chystáme. Tady těžíme. A tady se dostaneme. Výborně, výzkum. Sdílený výzkum, projekt Nemesis. Analýza měsíčních dat. Projekt Nemesis. Virofágový injektor. No, vidíme. Tak, těžte kucí, těžte. A tady zahájíme misi laboratoř. Byzantium byla součástí přísně utajeného výzkumného projektu plukovníka Haraldsona.
Potřebuje, abychom pro ně získali data uskladněná v jejich systémech, ale celé zařízení v současné době kupuje skupina nájezdníků, jako jenom nájezdníků. Jo. Tak, ty seš ready. Ty seš ready. Granát, tohle mám. Granát, tohle mám. Vybušné vesty, to musíme dávat, to je jako jasná věc. Tak, ty seš taky ready, nemáš granát. Nahoď si granát. Nikdy nevíme, co budeme potřebovat, to nechci. S bonusem přesnosti. A vnímání minus 15. Ale může použít těžké zbraně, no, což je vtipné. Tak, tady granáty jsou výborně nějaké věci. Jsou taky. Takže vy jste ready. Ty seš ready. Tohle můžeme dát rozebrat, že jo? Takové dobré vybavení a já to tady likviduju. No jo, no, pokrok nezastavíš. Ty seš ready. OK, takže než tam ale vběhneme, tak dáme výrobu. A nahodíme si detekce pohybu. Jo. Tak, ať mají všichni detekci pohybu, to je v pohodě, surovin máme hromadu. A jdeme do toho. Moment, mají... Má Heavy ten granatomet? Má. No, tady tahle parta je fakt jako nachystaná na všecko. Vysadit jednotku. Tak pojďme, Jindrai. Trošku to tady rozsekáš. Účinný dostřel, je taková vzdálenost polička. Zasáhne cíl o velikosti člověka, 50% vystřelů. Aha, jasně, takže já můžu střílet nějakou vzdálenost, chci. Akorát to nebude tak přesné, chápu. Úplně v pohodě. Tak, co máme? Ukradněte výzkum. Tady? To není daleko. To není daleko, ale evakuace není... Proč není evakuace tam, kde to máme vysazené? To nedává smysl. OK. Hele, tady je borec, já už o něm normálně vím. Aha. Heavy, tady. OK. Dobré. Tady je jeden heavy, tady jsou všichni, jo? Tak jo, hele, tak rozjedeme. Kde máme Jindrai? Jindrai, pojď sem. Tak. Jak se dostanu tady nahoru? Přes tady tu rampu, že? OK. Jindrai. Pojď. Když zatím necháme být. Ten sprint se nám možná ještě bude hodit. Tam je sniper, OK. No výborně, sniper a útočník. Takže já chci, že za zabitého nepřítele dostanu points. Nedokážu zabít asi vás dva jednou ranou, že? Nedokážu. OK. Yeah.
Dobře, to by byly tři, teď jenom potřebujeme průzkum. No. Hele. Hoši. Tohle je naprosto, naprosto nechutné. Vyskum je tady. Aha. Do prkna. Takže já to tady musím... O, to není dobrý. To není dobrý. Sakra. Třeba si nahodit tady akční body. OK, takže já tam potřebuji nabourovat konzoli nějakou dobu, jo? To je velice milé, ale... Oh! OK! Hej, hoši, tohle je brutal. Jako tohle je naprosto nechuťárna. Ten plošný damage. Jo, to je, já jsem to tady vymlátil v podstatě celou tu mapu úplně sám. Oni mají nula bodů vůle. Oni jsou všichni úplně mrtví. Takže všichni tady panikaří. Nikdo nic neví. Tak tohle je masakr. Mrkejte na to. Ok, jak já tam teď někoho dostanu, aby to hacknul. Kdo může jet? Ty můžeš jet, ne? Ty máš rychlost docela dobrou. Takže pojedeme sprint. Sprint. Tak. No pomalu, ale jistě to začneme přesouvat zpátky. Tohle byla taková nechuťárna. Jako, když si to uvědomíte, že ti borci tady vychcípali úplně neskutečně, ještě plošně. Já jsem oběhl celou mapu. Jsem začal tady, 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 tohle, tohle, tady, a ještě jsem se vrátil sem a ještě bych doběhnul celou mapu na jeden zatah by dal. Tady nikdo není prostě, to by to dokázal zastavit. Tady fakt doslova nikdo není. Jo. Máme to pokryté. To je masakr. To je prostě taková psychárna. Vážně. Splněno. Evakuujte všechny jednotky Fenixu. Za dva kola konec.
Okej, ty zdrhneš. Ty nezdrhneš, ale to je v pohodě, protože zdrhneš příště. Ale, nepřítel. Okej. Ty dokážeš utéct, tak zdrhej. Ty dokážeš utéct, tak zdrhej taky. Tak ty. Ty. Tak tady další. A Jindra jako poslední. Ale, Jindra je nedokáže zdrhnout, dobře, to si nějak blbě spočítal, nevadí, jo, jasně, protože mě skončil, já vím proč, mě skončil ten boom na zdrhání, takže proto, ale nevadí, máme sprint, protože máme všechno útočníky, parada, parada. Wow, to jsem si říkal, že Berserker je nechutný, ale tohle je ještě horší. Tohle je doslova ještě horší. Že tím plošňákem dokážete zabít prostě dva lidi najednou, to vám vrátí 4 akční body. 4. To jako začínáte tak znova. S mobilítkou, kterou tam prostě mám, díky těm nohám mobilním. Jako wow, naprosto wow. Výborně, jsem rád, že rozumíte důležitosti boje s Pandoravidem pomocí dalších věcí, než jen zbraní. Sice to může být hnusné, ale k čemu je morálka, když dnes bude nikdo, kdo by ji ocenil? Přežití našeho druhu musí být naší hlavní prioritou. Doufám, že přijmete tento dar jako projev naší té. Zdá se, že jste opravdu na naší straně. Super. But you know what's less nice? There are some folks here in New Jericho who... Okay. They have some minor ethical issues. Jsem nakažený, aby mi mohl udělat nějaké testy. Now, sure, maybe it's true that we need ruthless people like Harlson who are willing to do anything to survive. But there are limits, and as far as I'm concerned, he's breached them over and over. And you know what? He's done it in secret. Tobias West has no idea about some of the shit this guy's pulled. I could just rat the old bastard out, of course, but like I said, maybe we do need him. We don't need Project Vulture, though. Experimenting on Pandorans is fine by me, but on people? I may be cynical, but that's where I draw the line. So here's the deal. I provide you with the location of the new project. Okay. Good. Takže máme Projekt Vulture. To je zde. Co znamená ten vykřičník? Aktivní budovy Pandoranu. Hele, to jsem úplně myslel. Jo, to vím. Dobré. A tady to nevím. Ale na to mi míří jedna partička, takže my. Takže jednička jde teda na projekt Vulture, to je co je tady. Přesun. Dvojka. Vy. Jdete odpočívat, lomeno, nejdřív sejmu tohle hnízdo, hnízdo. Že jdete sejmout hnízdo. Trojka je ready. A... To máte po cestě, takže to jdete zničit vy. To znamená dvojka, která by měla jít tady. Tak se na to... Kde jsme? Jižní Amerika. Tak se na to vykašle a jde tady. Přesně. Dokončená granátomet, modul detekce pohybu, výborně, výroby dokončené, teď mi jedou detekce. Potřebujeme kosič, další. Potřebujeme kosič.
No, uvidíme. Co dalšího, kde? Sniperky mám všechny, což je fajn. Strukturám se navyšuje o 10%, nový výzkum. Projekt osvobození. O, injektoru, který by mohl ovládnout Pandorský palác. Obří po, projekt Nemesis. Tak, já tady budu mít všechny úkoly, to tak vypadá, že budu mít, mám teďko hotový hacknutí. Jo, to je co? Zatracení krňa, kde tady to? Ok, tady to musíme zachránit. Tak, jdeme na hnízdo. To ještě stihneme dneska. Takže mrkneme, co můžeme za pěkné věci tady ještě nacpat. Ty seš ready. Ty seš ready. Ty seš asi taky ready. Když nevíš, teda ti dám brokovnici. Ale to ti zruším, to ti nechám na likvidování malých zmetků, i když to asi možná nebude třeba. A dáme ti brokovnici, cokoliv na dálku můžeš mít, prostě něco jiného. Jo? Takže to máme. Mohli bychom ty možná dát ty granáty dva. Nemáme, jo máme. Takže granáty. Tady máme granát. A tady potřebujeme brokovnici, výborně. Takže předávání, co je tohle? Nosnosti a síle, potvrdit. Akční body, potvrdit. Parada. Tady ten sniper je ready. Jo. Modul detekce pohybu. Tady. A rukovnici. Granát, tohle, modul detekce pohybu. Vy potřebujete modul detekce pohybu, ale máš kosič, máš minomet. Výborně. Tebe chybí brokovnice? Ty nemáš kosič. Máme nějaké vyrobeny? Máme nějaký vyrobený? Proč nemáme? OK, takže tady máme kosič, vyrábím. Detektory pohybu, ty vyrábím taky. Tohle je v pohodě. OK, potřebujeme nějaké brokovnice a potřebujeme nějaké kosiče, takže vyrobíme potom ještě pár brokovnic, nějaké kosiče. Je to těžké vyzbrojit celou partičku takhle tak brutálně, ale ono se to vyplatí. Detektory pohybu, to se nám hodí pro ty, že? To se nám hodí prostě pro ty heavy, protože oni mají, já bych jim mohl možná zkusit dát nějaké ty augmentace, že? Jakože, podíváme se, co tam máme na hlavu, jako augmentaci, a co nohy bychom jim mohli dát rychlost. Tělo jim nechám, protože nechci, aby jako byli na blízko, chci, aby měli ty modulární ty. Chci, aby měli ty modulární zbraně. Ne. Sakra. A jsem to netrefil. Do prkna. Výborně. To jsem přesně si přál vždycky takovéhle věci. Sakra. To jsem si vždycky přál, takovéhle věcičky.
make a difference. Ale. Se mi vůbec nelíbí. Hoši. Vůbec se mi to nelíbí. To je zase sama larva všude. Nic proti tomu úplně. Zajímavá jako struktura, musím říct. A ty, jestli to netrefíš, což bys měl. Jsi deadshot. Okay. Tak, pojď dopředu. OK. Tak. To je dobré, ten detektor pohybu je super. A Umbra. Au. Já to nevím, co zrobilo, ale to nevadí. Další Umbra. OK. Ty jsi blbec! Tohle měla být easy mise. Ne, že to tady jako takhle tak brutálně sprasíte všichni. Tady máme 1, 2, 3 Umbry, jo? Pecka, ty jo, naprosto geniální. Check this out. OK, potřebuji tady dostat tebe. Já ho potřebuji nezabít. OK, tady ten je odolnější. Tak, protože Tak. Jaj. Jak nedostatek akčních bodů? Kdo to vymyslel?
Ach jo. Let's do this. Samozřejmě zdrhnul někde dopryč, ok. Takže, teď potřebuji tebe. Ty to nahodíš semhle. Protože oni umřou. No, kdo ví čím. Proceeding. No moment. Tohle ještě je trošku problém. Uší. Dobrý, tady ta umbra nedoběhla. Hnus, tyjo. No prostě. To měla být easy mise, než by tady skoro chcípnou. Super. Mám poslední dobou nějak velkou spotřebu lékarníček. Může mi někdo říct, proč mám tady takhle brutální tmu všude? Tak, musíme vylézt tady od tohohle hnusu. Tady je první a teď je otázka, jestli tady je druhý, nebo tady je druhý. In my sights. Trefil to? Ne, on to netrefil. Ty kráso, jako fakt. Jako vážně, on to prostě netrefí. Tady je něco, tak bude, to je malé, tak bude to vejce zas. Tady bude ta druhá. OK. Takže to jenom potřebujeme nějak dostat rozumně. Ty jsi úplně... A, vejce, výborně. Já vám potom hodím vejce. Důležité je, že se nevylihly ty umbry, to by byl konec.
taky dobrý. No, já jsem to věděl, že to tu je. Pohoda. Já jsem věděl, že to tu je. Tak, teď jenom potřebujeme sniperem zabít toho druhého. Nic těžkého. Tak, ještě jeden. Vítězství. Tyjo, máme mi tady všichni chcíplí. Zapálil jsem půlku planety a... Jo. Okay. Že potřebuje nějaké kosíče, brokovnice vyrobit. Dobrá. To půjde. Výborně. Opravit ve frontě, výroba. Takže tohle kosič se dělá. Kosič se dělá, takže nějaké brokovnice. Tři zase. Berserker, ne, to není on. Tady. To je, takže chceme další kosič. Tak. A obyčejné věci, potřebujeme granáty. Ty ohnivé. Ty dáme povyrábět tady. 3, 4, 5, 6. No. Máme hromadu jídla, to bychom mohli jako něco vyměnit. Respektive personál, rekruti, a za 0 dnů, takže rekruti budou noví. Tak, ty seš teďko ready, to znamená, ty půjdeš sem. Dáš se dokupy. OK. Jídlo bychom mohli vyměnit, to znamená, půjdeme sem. Vyměníme jídlo. Vy běžíte tady bránit toto, jasně. A ty se běžíš dát dokupy tady, aby to bylo v klidu, to znamená, nemůžeme se po cestě stavit vyměnit nějaké jídlo. Můžeme. Vyměnit jídlo. Tohle měnit nebudu, toho mám hromadu. Tak. Tady máme spoustu věcí. Jasně, dokončená granát, kosíč, pecka. Tak, vyměnit jídlo za materiál. Tak, tady to stejné. Vyměnit jídlo za materiál. Máme hromadu materiálu, máme jídla. Přesunout tady. Tak. Ty se vracíš, no ty už tady skoro seš, takže pak se jenom dáte dokupy. Tady jim jdeme pomoct, protože borci nestíhají. Tady jim jdeme pomoct, protože borci nestíhají, no, paradička. Pendorská cíl odhalená, umístěna nad geosféru. OK, tam se musíme dostat, to znamená... Tohle ne. Tohle. Vy jste skoro ready, takže pojďte zlikvidovat tu citadelu. Nám tady nedělá nikdo problémy.
Jo. Tak, tady už to... Jo, tady už jsme tady. Takže to jenom načteme a uložíme a to. Tady je útok je o ničom. Takže tohle by bylo. Jo, vy nemáte, haha, tohle nemáte. Takže to vám určitě nahodím. Jindraj má, OK. Máme, v pohodě. Máme, v pohodě. Máme. Nemáme? No. Zbraně jsou ready. Vylepšení je ready, tady už jako moc věcí nevymyslím. Jo. Tady už moc věcí nevymyslím. Na nohy nemáme žádné augmentace. Nebo aspoň teda nevím o nich zatím. Tohle můžeme vyto. Můžeme vysvětlovat. Jsou sice pěkné věci, ale teď už jako pro nás úplně nepoužitelné. Jaké normální, to si necháme, OK, ale nebudeme to hrotit. No a tady ta partička je ready. Zpět. Vysadit jednotku. Tak, vysadit jednotku, tohle máme aspoň pěkně dané. Tak to. No a uvidíme, možná příště, jak nám to vyjde, ale jak se nám dolečí posadka Tiamatu. Teoreticky bychom to mohli docela dobře jakoby dát dokupy. Myslím tím, že uděláme ten konec za povznesenou. Asi jako v základu přece jenom s Anovými stoupenci jsme se skamarádili jako první. Ještě uvidím. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.